Ale téměř 25 let tato kapela, která stojí za mnou, účinkuje. Kapela Harvester, 100% art rock z Horní Planí, po šumavský chlapci. Je to kapela, která poří hranice mezi zemědělstvím a rockovou muzikou. Řadu let dominují jeho český agrorokový scény. Kapela je složená z řady prostých chlapců, které nezajímá sláva, peníze ani moc. To je kapela Harvester. Vydala to agentura Vidět, že mají holky hrozný roští Vidět, a chlapi jen v trenýrkách dvě Vidět, tak to tam fakt napsali, že na rýžovým poli Číňanka se holí, celá v duchu pokroku, pod paždí i v rozkroku, žiletku má tupou, tak to škrábe rukou, na rýžovým poli, Číňanka se holí. Napodobit západ, Mao Tse-tung volá, Čína bude holá, černý chlupy.